The apostle Paul. Apoštol Pavel. Saul of Tarsus. Saul z Tarzu. Is the greatest, in my opinion, example of repentance that's found in the scriptures. Je podle mého názoru tím největším příkladem pokání, který v písmu nalézáme. Paul thought. Pavel myslel, that Jesus of Nazareth was the greatest blasphemer that had ever come to the nation of Israel. Že Ježíš z Nazareta je tím největším rouhačem, kterého kdy svět zažil. Paul thought that the Christians were like rats that needed to be exterminated. Pavel si myslel, že křesťané jsou jako krysy, se kterými je potřeba skoncovat. That's what he thought. To je to, co jsi myslel. And so he stood there in agreement when Stephen was stoned to death. A tak když Štěpán byl kamenován smrti, Pavel tam stál a souhlasil s tím. He got letters from the high priest and the leading officials and was on his way to Damascus to imprison Christians and even maybe to kill them. Vyžádal si dopisy od velekněží k tomu, aby se mohl vydat do Damašku, aby mohl zatýkat a pravděpodobně také pozabíjet křesťany. He thought. Myslel. Jesus was a blasphemer. Že Ježíš se rouhá. He thought Christians were false prophets and enemies. Myslel si, že křesťané jsou falešnými proroky a nepřáteli. His emotions were affected. Jeho emoce tím byly ovlivněny. He was angry. Byl naštván, nazloben. He was violent. Byl nebezpečný. His actions. Jeho skutky were entirely directed by what he was thinking. Byly naprosto řízeny tím, co on si myslel. But on the road to Damascus. Ale na té cestě do Damašku. Paul has an encounter with the resurrected Jesus. Pavel se setkal se vzkříšeným Kristem. With the exalted Christ. S tím vyvýšeným Kristem. And what happened? A co se stalo? His mind changed. Jeho mysl byla změněna. Now I want you to think about this. A chci, abyste o tom přemýšleli. It was his entire reality disintegrated. Celá ta jeho realita se rozplynula. Think about it. Přemýšlejte o tom. At that moment, v ten jeden moment, he realized he was wrong about everything. On si uvědomil, že ve všem se mýlil. It's like you waking up one morning and seeing that the sky is green and the grass is blue. Je to jako, kdybyste se jednoho ráno probudili a viděli jste zelené nebe a modrou trávu. That everything you thought was one way is another. Všechno, tak jak jste vnímali svět, je najednou hlavou vzhůru. His whole grasp of reality was destroyed. To, jak on vnímal realitu, bylo v jeden moment zničeno. He's left with nothing. On nemá vůbec nic. He thought Jesus was the greatest false prophet and blasphemer in the history of Israel. On si myslel, že Ježíš je tím nejvíce falešným prorokem a rouhačem, který kdy Izrael zažil. He discovers that Jesus is the Son of God and the Messiah. Ale zjistil, že Ježíš je Syn Boží a Mesiáš. He thought Christians were vermin, rats that needed to be exterminated. On si myslel, že křesťané jsou jako krysy, které je potřeba vybít. That they were the enemies of God. Že křesťané jsou nepřátelé Boží. And the enemies of God's people. A že jsou nepřátelé Božího lidu. And in one second. A v jedné vteřině. He discovers he's wrong. Zjistil, že se mýlil. That he's the enemy of God. Že on je tím nepřítelem Božím. And that he's killing God's people. A že zabíjí Boží lid. You now see why he sat for 3 days without eating or drinking? Rozumíte tomu, proč potom 3 dny seděl a nejedl a nepil? His whole reality is disintegrated. Protože jeho realita se rozplynula. But when his mind changed, ale když jeho mysl byla proměněna, what happened? Co se stalo? Everything changed. Všechno ostatní se změnilo. We read just a few verses later, he's preaching the Jesus that he once denied. A my čteme potom o několik veršů později, že on káže Krista, kterého předtím tolik nenáviděl. He's seeking out the people of God, wanting to be with them. Hledá lid Boží a chce být v jejich přítomnosti, chce být s nimi. Do you see that? Vidíte to? That's repentance. To je pokání. And it applies to you. A to se vztahuje i na vás.